dnešního setkání je čas a my se věru budeme snažit naplnit naše stavby všemi denními i ročními domami až po obrátku. Přesto doufám, že vám následující hodinka dnešního hosté horkého odpoledne nebude připadat jako věčnost. Dovolte nám vás ještě upozornit, že z programu dnes odpadají čísla 9, 18, 23 a 30. Přejeme vám příjemný poslech.
Thank you.
Přejeme vám pěkné léto a po prázdninách se těšíme na shledanou.